Protože není schopen ten operátor přežít to přetížení, co drak do letu. Já už to skáčem. No, což je samozřejmě ta taky varianta. И те карат на едни пилоти, които може би са ги виждали, едни черни и са жълти леди. Да. Ете вътре са тази наша работа. И те огледам редовно, редовно да къс и кажа някакви снимки, откапират си прави селфи, но обратно към земята. И крути. За тази, че е. Това е наръчно. Thank you.
защото враговете са много мало. Да, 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 zajímavé, že přesto, že tento typ letá i po 60. let, tak to je trochu výhodný, to je to návodnictvo. Pravdu, že modernizovanou verzi AH1Z se to jmenuje, která je celá jinak koncipována daleko výkonnější motory a do toho je daleko vyšší výkonný. Takže dodnes koncepce tohoto vrtulníku je používána. Vidíte, tohle je vlastně předchůdce dnešního hlavního vrtulníku a pak. Takže tak, vlastně to můžu přesunout kvůli tomu, že Kobra má jednu turbínu, jeden motor a tam ještě bylo nedostatečnější zásahu. Takže tak, právě ze zkušenosti, když jsme vzali těch nasazení, tak vedle k tomu, že no, já jsem to řekl schválně, protože v následující práci se nám ukáže právě ECO-35 vrtulník, který má už taky dva motory. A proto může být používaný jako záchranářský vrtulník i z toho důvodu, že v případě nouze, pokud přistává právě ve městě nebo na těch střežách nemocnic, tak má stále záležitý vrtulník. Proto případá náhodní katalysa, který to vidíme už vidíte, vlastně tam Goliath SSG, který přistává nám od Everestu, tak to má prostě jenom jeden motor a není to vyhovující v provozu právě pro leteckou záchranou vrtulníku. Ano, tam je samozřejmě výšel na středeční na dostatku těch lidí na země, tak se přepravovali pacientů. A je zajímavé, že to všechno Kobra má čeru znalostí plamu, že? Ano, působí velice agresivní. Tak ty tyčky by nás asi nemalovali. Aha, jedna od podání Jirky Vodovce. Když si dobře vzpomínám, tak můžu říct, že jsem chtěl být státek na konstruji. Vlastně veškeré přeškolení právě probíhalo na Milánu Aerobě, který je vlastně koncepčně velice stejný a jak jsem jim říkal, z tohoto typu vychází ta Kobra, takže to školení se naučil na Aerobě, tak dávám takhle točně na letiště léta, takhle to upadlí se vládě, že na letiště vyklíčí. Tak máme důvů, která je taková rychlá a vlastně žádný zvíjí, že se na ní straní třeba další letech. Rychlá mohla podobit postavu do určitou prasnicovou právě k doboru a už jim letech těžku. Jirka Podolský a vrtulník AH1 Kobra. A na země Němce přípravě dneska by zmiňovaný ECO-35 letáři pan Martina Slačiny. Tento vrtulník se samozřejmě